Čau lidi, vítám vás u tohle dalšího videa a dneska tu máme další díl Troll Minecraftu. A vidíte, tady jsem si připravil pro vás takový trollovací čestku. Koukejte. Propadl jsem se, když to otevřete. Takže si to ukážem, jak se to staví. Takže vykopete si tady díru 3 bloky hlubokou, potom musíte mít, víte co, kytku, tuhletu, která je 2 bloky velká. Tady si po případě můžete udělat nějakou cestičku ven. Tak. Na to dáte takhle písek. A na to položíte čestku. Tady to takhle zbouráte. Tady můžete po případě, vidíte, teď jsem to otevřel, jsem nechtěl. Tak ještě jednou si to ukážem. Tak. Napíšete si tam třeba Diamond. Zbouráte to, květiny. Takže to zastavíte. A můžete tu díru udělat větší, klidně to nevadí. Budete takhle. Je diamonds. Spadnete a potom můžete dát, co chcete vlastně, jakoby nějaký ty lávu nebo takový. Tak, tohle všechno a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím čau.